Zdravím, já jsem Kaito z kanálu, no fuck, asi po 5minutovém loadingu se konečně dostal do multiplayeru a podíváme se prostě na jednu hru. Jej. Au, pane dobí, au. Alp, au. Fak. Není sem. Vůbec se mě nežívej. A! Dobře, to jsem neříkal. Jo, poslal jsem to. 18 zápěr moc byl. Ča, ča, ča. Výsledek. Vítek, střílem? Co ty? What? Vyjezde to? On v tom výtahu nebyl. On tam nikdo nebyl a prostě jenom snahu byla zabil. Jedna ku šesti. Ha! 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 No, nikdy se neobce chce. Ha! Ah! Já ho vidím? To jsem nechtěl, já to neumím. Tak, jak se to řídí? Něco nás zaměřilo. Vrtulka, otočíme se. Oh, bye. Oh, long knife. A double knife. Double knife. Double knife, Mutala. Double knife. Tio. Chudák pán. Počkejte. Zase tenhle Japonec podělaný. Pak. Ale si něco podívat. Můj první kill! Ne, druhý. Dva ku devíti. Dva ku devíti. To je... Yes, to jsem vždycky chtěl. Ne, to se mi nelíbí. Au! Ošetřujte se, mladí. Že mi to hodně pomohlo. Sliníčko, tak si to... Jo. A čím už to spadlo, tak na to dá? Okej, my jsme to slyšeli, jau! Prens! To chce vzít nějakou taktickou pozici a dobře se spavnu. Což znamená prostě boje. Allah Akbar! Počkej, hra za Američany. Svoboda! Au! Co to bylo? Počkat. Tři kluč krásí. Musíme na to jít stealthově. To znamená, že se problížíme na bod A, bez toho, aby jsme byli nějak spozorováni. A tady ho zabereme a obrátíme skvěle pro našeho týmu. Fuck sniper, fuck sniper, fuck sniper. Stealth, pičo. Okej, okay, prohráli jsme, byli jsme robové, nevadí, co stává.